Kdo takhle brzy volá? Martin, nemůžeš to zvednout? Juliane, zvedni ten telefon, to je bez tak určitě pro tebe. No to určitě není pro mě, já jsem ještě v posteli. Já to nezvednu. Emo, tak to zvedni ty. Ne, já ještě spím. Hanko, nemohla bys si zvednout ten telefon, ty jsi nejstarší. Ne, já se zrovna maslím spíjou. No tak to bylo jasně, že to zůstane na mě. O, takhle brzy. Haló, Dvořáková? A to jsi ty, Magdo. Ano, jsme doma, proč ne? No, tak oni přijdou všichni na snídani. Za 15 minut? No, tak dobře. Tak, Magda přijde s celou rodinou na snídani. No, proč ne? Ale ještě teď si trošku odpočinu. Tak, kdo to byl, kdo volal? Martine, to byla Magda. A za chvilku přijdou, tak za 10 minut na snídani. Cože? Oni přijdou všichni na snídani a za chvilku? Jak si to mohla udělat? Já jsem byla ještě tak rozespalá, vůbec jsem si neuvědomila, co vlastně říkám. Tak to je alarm nejvyššího stupně. Hanko, vstávej. Musíme rychle pryč z domu. Rychle, rychle. Hororová situace. Rychle vstávej. Přijde Magda s celou rodinou. Je, tak to si musíme pospíšit. Juliane, to není žádný vtip. Rychle, pospěš si. Za chvilku přijde Magda. O ne, mami, proč nám to udělala? Musíme se rychle pospíšit. Rychle pryč. Au, teď jsem ještě spadnul dolů. Aua. Emo, vstávej. Je to hrozně důležitý. Za chvilku jsou tady. Cože? Ale Izabel není zas tak špatná. Já ji vidím si na každý den ve školce. Emo, ale ty ostatní přijdou taky. Nils a Tessa a všichni. To jsi měla říct hned. Rychle pryč. Rychle pryč. No, mohli bychom třeba jet někam na dovolenou a prostě řeknu potom, že to byl telefonní záznamník nebo tak. Tak, všechno necháme tady a rychle pryč. Za chvilku budou to... A ne, už zvoní. Dobré ráno, Dvořákovi. Kam jste chtěli zrovna jít? Já to nepřežiju. Všichni jsou tady, všichni. Já se rychle zavřu do pokoje a nevylezu, dokud neodejdou. Prosím vás, všichni se uklidněte. Já vím, že jsou hrozně hrozný, ale musíme to vydržet jako rodina. No, my jsme vás chtěli vlastně přivítat takhle všichni pohromadě. Nechtěli jsme nikam jít. No, tak vypadá to trošku jako zbytky po večeři. No, ještě se tu nic nenachystali. No, ale to je vlastně jedno. My tu vlastně nejsme na snídani, jsme tu z jiného důvodu. No, Kláro, ta snídaně to samozřejmě byla jenom záminka. Záminka? Čemu? O co se jedná? Jedná se o naše děti. A v Playmobil City se říká, že vaše děti jsou nejlepší v unikovkách. A to bychom měli teda vyzkoušet. To se jedná o naše děti? Vy jste se snad zbláznili takhle brzo ráno. No, tak museli jsme samozřejmě přijít neočekávaně, abyste se nemohli tajně nachystat. A vaše děti už nebudou nejlepší v Playmobil City. Slyšeli jste to? My budeme nejlepší. My. Zorganizovali jsme naši vlastní unikovku a ty se teď všichni zúčastníme. A ty si myslíš, že nás porazíš? No tak to si snad děláš sradu a proto jsi se takhle objevili brzo ráno? Naše děti pilně trénovaly a jsou na všechno připravené. Takže se do toho budeme moc pustit. Ale oni to opravdu myslí vážně. No, mami, tak proč ne? Myslím, že my jsme nejlepší v Playmobil City, tak jim to můžeme pěkně ukázat. No, tak my jsme pro vás něco nachystali. Je to svět sladkostí. Ale prosím tě, ty to snad nemyslíš vážně. Čemu nerozumíš? Všichni se zúčastní, všechny děti a my je porazíme. Není to žádný vtip. No, tak se do toho můžeme pustit, jestli se teda odvážíte. My se jinak vyhrajeme. No tak něco takového jste ještě v životě neviděli. A můžeme se do toho hned pustit? A je tady náš
teleport nebo teleportovací brána a můžeme hned tam. A Teso, ty myslíš, že nic neznáme? To je prostě portál z Roadblock. A to ví přece každej. No, tak se uvidíme hned. A co to je? Něco takového jsem ještě nikdy neviděl. Tím se člověk teleportuje? Jo, tati, podívej, Tessa je pryč a já jsem další. Juliane, počkej přece, není to nebezpečný? A to je nějaká vesmírná věda? Tati, prosím tě. Kde jsou všichni? Oni se úplně propadli do země. Mami, tady šlápni na ten portál a objeví se v té zemi sladkosti. No něco takového jsme ještě neměli. No, já bych se teda bej tebou moc netěšil. A jak by to mělo celé fungovat? No jsem tedy pěkně zvědavá. A s tím jsem tedy nepočítala. A podívejte, jak to tady vypadá. No to je skvělý. Dobrý den, vítejte všichni v naší zemi sladkostí. A musíte se odsud dostat. Tak a máme tady rodiny soutěžící proti sobě. A tady jsou Dvořákovi a proti ním jejich bratranci a obě skupiny se odsud musí dostat. Tak v unikovkách jsme teda dobrý, ale tohle jsem teda ještě nikdy neviděl. Opravdický sladkosti. A tady je čokoláda, gumíci, a to se musíme dostat? No, my jsme to nechali postavit, aby jsme dokázali, že naše děti jsou nejlepší. Tak a než začneme, musíme ještě něco domluvit. Tady veprostřed je taková zeď. Obě skupiny mají vlastně stejnou trasu. A nejprve na tu sušenku a pak to jde dál po těch duhovkách. Ale obě skupiny mají přesně stejnou trasu. Nejdřív Dvořákovi, pak i ta druhá rodina. No, můžete začít. No to bude úplná dětská hra. Tak, pustěte se do toho. Rychle, poražte je. No tak to snad není možné takhle podporovat její děti? Takhle se tedy přece nefandí. Má je člověk podporovat, ale být takhle zlej na ten druhý tým? Mami, my nepotřebujeme podporu, my vyhrajeme i tak. No a potom můžeme všechny ty sladkosti sníst. No a než to zapomenu, všichni tři týmu musí dojít do cíle, až pak ten tým vyhraje. A puste se do toho. No, Dvořákovi, kde pak jste? My už jsme dávno tady veprostřed. Nilsi, podívej se. Podívej se, kde jsem. Já už jsem pěkně daleko. No, vypadá to opravdu skvěle, já bych se do toho hned zakousla, ale nejdřív musíme vyhrát. A já bych si docela něco dal. No, je to opravdu dobrý. Prosím vás, můžete přestat jíst ten portál? To není na jídlo. No, tak by to tady neměl dělat člověk tak chutný. Oh, Izabel, pospěj si, ty jsi ještě pořád na začátku. No, ale já jsem malá, tak potřebuju trochu pamat. My už jsme tady, podívej. A kde pak jste vy? Vy jste ještě na začátku. A jaký bude na konci ocenění? No, ocenění? No, jste docela rychlý. Budeme si muset ještě něco vymyslet. To bude skvělé překvapení. To není možný. Teso, Izabel, pospěšte si. No tak moje boty vůbec se nejsou na takovýhle sport připravené. Já se úplně všude lepím na ten cukr. No a já myslím, že ty Dvořákovi jsou přece jenom lepší než my, ale podívej, oni už jsou skoro u té bílé čokolády. Tak, rychle dál. To nemůže být pravda. Ty Dvořákovci museli tu hru nějak zmanipulovat. Tady nemohli by být přece tak rychlí. No podívejte se na to, jenom co vyhráváme. A... tady už jsem skoro na konci. Podívej na to, Nilsi. A já tady ještě pořád visím a nedostanu se dál. A to přitom Nils, Tessa a Izabel tady už několikrát trénovali tenhle parkour.
Ale to bych možná neměl říkat nahlas. Tak, děcka, za chvilku už jsme v cíli, pospěšte si. Tady je to ale trochu nebezpečný. No, a co kdyby jsme změnili pravidla? Kdo přijde první do cíle, vyhrává. Ne, Julián je vepředu a bez tak řeklo se, kdo tam bude, všichni tři vyhrává. A naposledy, to bych taky neměl říkat. Děti, pospěšte si, vy to zvládnete. A vy nás tak strapňujete, taková ostuda. Haha, já už jsem došel do cíle. Hoho, zvládnul jsem to, hup, hup. A další skok. Hanko, Emo, vy to taky zvládnete, pospěšte si. Takhle rychle to tady ještě nikdo nezvládl. To není možný, já jsem tolika trénoval. Emo, pospěš si a mysli na to, že nesmíš ještě nic sníst, to nás akorát bude zdržovat. Jo, ale je to tak chutně vypadající. Teď musím zase na začátek. Samozřejmě, když jsi spadl, tak musíš na začátek. Juhu, a my už jsme tady, vyhráli jsme. Já jsem to věděla, moje děti jsou opravdu nejlepší v tomhle hraní. To nemůže být pravda. Taková ostuda. Já tomu nemůžu uvěřit, že Dvořákovi proti nám vyhráli. A Dvořákovi jsou našimi dnešními vítězi a já jim gratuluju. A teď můžete všechno sníst, co se toho do vás jen vejde. A já tomu nemůžu uvěřit, zase jsme proti ním prohráli. A to už je konec? No, moje šaty jsou teď celé olepené od cukru. Tak a všem přejeme dobrou chuť. Hurá, vyhráli jsme, juhu!